skutečností. Berte na vědomí, že vstup do temného lesa je všem přísně zakázán. Školník Náš školník Karel, který tady má paní Bojsou, šafáře. Upozorňuji vás, že kdo bude zlobit moje zvířata, tak dopadne takhle. Návštěvu zaposlala Hunharta. Ano, a chtěl bych vám taky představit naši milou studentskou projektkyni a první vyšetřovatelství Charlotte Ambridgeovou. Ale to se podívejme, zástupce trpasíčího národa. Tam s tebou, jaký je tvoje přání na mikrofon, co ještě píš? Má taky chlad, Český sbor odmacen, ale dobře. Ale tady jsou rodiče Ruinová, že? Doufám, že mi namočíš šťůrky. A pojď k nám. Prosím se, co to je? Já se to průzalo, tohle. Pardon, to bude moje vina. To jsem vůbec nepatřil. Chceme to vůbec v naší škole. Je to velký. Zastřelte to, než to nakradají vajíčka. Ale dobře, já budu hodnej, tak pro dobro. Vyrysovali cestou rodičkou je Diego, jeden z těch nejmladší, to je roční bráška a Albert a Šerlock jsou tříletí bráchové. Jsou všechno bráchové. Zadek, zadní nohy s ocasem, tím se pere a vůbec netuší, jak má chytat. To prostě neví. To se musíme pokusit naučit, že chytá se tady. Za hlavu, za krk. A jestli je to lev, tygr, dravý pták, vlk, prostě tady. Aleška běží, utíká. Oveši tam nechod, ježiš. Oveši.
Prostě tomu říkáme vlečka, že to vlečeme za sebou a právě když to chytne za tělo, za zadek, tak já s tím běžím dál. A když to chytne za hlavu, tak se tím zastavím. Také vlastně musíme dovést k tomu, kde má chytat. Z plašky a blátem, ulice pokryta, na rohu chrápe, žebračka nalitá, vznešené kočáry okolo projíždí, má orloj na věži, dál ten pohled jíždí. Už se otvírá brána, už se prostírá, už bude hodokvas, slavná je hodina, nový rok začíná, jinak se počítá čas. Na chudách masky po městě prochází, královna plesu má nosík od sazí, v kostele páter čte proslov plamený, tučné má tváře, zátylek spocený. Už se otvírá brána, už se prostírá, už bude hodokvas, slavná je hodina, nový rok začíná, jinak se počítá čas. Dnes večer ve městě všechno se může, milovat, opít se, slíknout se z kůže, umazat nejlepší hedvábné šaty, chlastat a neptat se, kdo za mě platí. Už se otvírá brána, už se prostírá, už bude hodokvas, slavná je hodina, nový rok začíná, jinak se počítá čas. Smíchem, když uši rozbolí, léčivě bílo a ticho je na polích. Neslyšet třískání krasavic prodejných, v útulném brlohu spíme bydlo stejný. Už se otvírá brána, už se prostírá, už bude hodokvas, slavná je hodina, nový rok začíná, jinak se počítá čas. Venkovská samota zapadlá sněhem, k půlnoci hospodář obejde chlév. Křížkem se přežehná pod hvězdnatým nebem, domácím bůžkům nadrobí chléb. Už se otvírá brána, už se prostírá, už bude hodokvas, slavná je hodina, nový rok začíná, jinak se počítá čas. Takže první člen mého týmu slavné strany je mistr Alchymista. Jeho nejslabší výrobky jsou když spí, to zrovna nepije a nevytváří. Dále náš odvážný běžec vždy vyběhne jakoukoliv věž za jakoukoliv bodu a je to jedno, jestli spí nebo ne. Pak je čaroděj homoděj, ten ráčte a aspoň něco ví. Pak náš francouzský kolega, který se k nám někde přisral, nevíme sami kde. Asi to bylo někdy cestou z Flámů, že jsme ho prostě někdy nabavili. Potom naše jelení štěstí, nějaký ten patron tam musel být a odchodčený vlastníček samozřejmě. A samozřejmě náš homoklobou. Vždy sdílí se všemi své vědomosti. Já jsem tady náhodou. Čtyři. Čekají tě dřívka.
dřívka. Můžeš odebírat až 3 dřívka. 1, 2 nebo 3. Nezapomeňte, že kdo bere poslední, prohrává. A znamená to start spod věže. Čůzo! Tak to vedlo. A to. Víte v klubu, tyva, no, Stačí jsem zvolil extra vratký. Ty vole, ty ruce mě fakt serou, ale... Jsem si to vybíral, jo. Vítáme vás na zkouškách NKU. Za chvíli přijde naši milovaná Charlotte Ambridgeová, aby vám rozdala písemné práce. Potles, prosím. Zkoušky NKU začínají teď. I can't hear ya. All right. Come on, I want to see your hands in the air. We're going to teach you a brand new dance tonight. So move your body. You got to help us on once. Together we can do this thing. Are you ready? Are you ready?